a já vás vítám u nového videa. Dneska budeme hrát Brawl Stars a je to tady už nový, je tam už nový brawler. OK. Není, ještě tady není. To nevadí. Ale už je nový pozadí, yes. Tady to odemknem. Yes, už je tady to. Proto to jak budete, to už můžete normálně stavět mapy, to už jako už bylo dávno. Tady je nějaký oferky, no, to nechcem. Tady je to zdarma, je tady něco nového? Není. Nevadí, jdeme. Tak. Hop. Tak. Počkej, natáčím. No a doufám, že se vám bude líbit video, budeme prostě hrát. No, co by se na to řekl? Nebo spíš tvořit mapy. Asi. A nebo ne, jdem hrát, ale nevím z koho. Dejte like, děkuju a odběr. Fakt byste mě pomáhali, byste mi dali odběr. Dám třeba Max. Co je tady? A dobrá hudba docela. A nebo... Víte, co je divný? Já na Max vůbec nedostávám žádný úkoly. A bude nový Max, nový skin na Max. Že bude taková malinká, já nevím, ale koukejte, hustý. Co jsi dal fotbal, to ani nevím. No, tak jdu. Tak jo. To je 2020 už udělaný. Tak to je krutý. Vidíte tamhle dole tu 2020? Tady. Koukejte, tady. No, vy to asi nevidíte, ale koukejte. Tak to je krutý. Je to bude páta. My jsme dali gól, jo. Tak jo, no. Já se neštěžu. Ne. Dobrý, Penny mrtvá. Jo, dneska mi to nějak nejde, protože jsem ještě nehrál, tak zdám to speed. Jdeme, tady je to 2020. To je husy udělaný. Jak to Ne. Dobrý, vezmu balón. Dám jí. Koteleto dělej. Já jí říkám koteleto. Nevím proč, koteleto je dobrý jméno. Hop. Co se to teďka stalo? Lidi, viděli jste to? Viděli jste to? Tak jdu. No, nedáš gola, nikdy. Nice. A já. Jemu bylo to tak malé lelenko. Jako vážně mi zabila. Máme dobrý tým, jako Srdže, jako máme dobrý tým. Nice, už má Max to vylepšil na Max. Počkám, mu to dáš, já ti věřím. Nedá. Ne. Dneska jsem byl ticho, omlouvám se. 2020, to je strašně hustý. Nice, vyhráli jsme. Jak to teďka nevidím, že to je nový. Jako tady ty pozadí. Jo a lidi, ten nový panáček Low, on se jmenuje Low, nebo jak Low,
to low, asi low. No tak, tady, počkejte chvilku. Brawl Passe. Koukejte, jo. Jak budete třeba tady, představte se, že je tady low. Kdybyste byli tady, no tak ještě vám nemůže dostat. Jak budete třeba tady až do 70, no tak vám může už padnout. Ale třeba byste byli tady, prostě ne po 30. Jak tady bude, tak už vám může padnout, jinak ne. Jo, a kdyby něco, víte, prostě nekupuju Brawl Pass, protože jako není to zbytečně, ale jako nechce se mi utrácet do hry peníze. Tu jsem si utratil teďka za ty sluchátka. Ne. Já to vypnu. Lidi, lidi, už jsem zpátky. No, omlouvám se, ale já se to omylem vypl. To je jasný, mně se to takhle pořád stává. Skoro pořád, no, přiznávám, skoro pořád. Pojď, zabij ho, to mě asi ten tuťák zabije, že jo, počkej. Já jsem měl automatku, ne, nebo ne, teďka nevím. Neměl, že jsem měl zdrhnout, to jsem pokakal. Jdeme. To Karla, ne. Dobrý. Teďka Mortis rychlej, tak on tam doběhne. Dále vezmu míč. Jak? No vlastně no. To je vlastně normální. Tak jdeme. A dejte like a odběr a byl by se spokojen. A koukat na mý videa. To by jsem byl taky spokojen. Ne, já umřu. Já umřu kvůli Karlovi. Jako vážně, já jsem umřel? Ne, dobrý. Kolte, kopni to ultimátkou. Tak to jsi udělal chybu. No, nevím, ale vidíte to 2020 je to pěkně udělaný. Kamo, já jsem myslel, že ten Mortis tam bude. Aha, my máme už jeden gól, protože jak jsem se omylem odpojil, no tak, to nevím, no tak to asi nevyhrajem. Nevadí, se stává. Vidíte, to je strašně hezký. Koho si dáme? Víte co, já se nechám Max, ale dám solo showdown. A už tady není ta halloweenská mapa, škoda. To jsem měl rád. Už jdem hrát. No a jak jste si měli, lidi? Tak, jdeme. Tady je dobrý začátek, máme aspoň, teďka budeme mít druhý power, třetí power. A víte, co je dobrý na Mac, že má 4 útoky. Jak by je neměla, tak je fakt slabá. Jako není slabá, ale prostě je dobrá. No. Počkejte, já ho zabiju, musíme ho zabít. Aspoň Jackie se jmenuje, že jo? Pojď, ji zabiju. Pojď sem. Já ji nezabiju. Počkej. Možná. Co, proč by trefil? Drahej. Ona má 11 powerů. Kde to sehnala? Lidi, já znám takovou taktiku. To mi je jedno, že jsem prohrál, ale teďka jdu taktiku. Nemám Jackie.
Jackie, tady. Teď vezmu, dám si co duo. A teďka to je úplně dobrá tady ta mapa. Jdete na střed, jdete uprostřed, Jackie půjde uprostřed. A no. A jdu, rychle, proč tak pomalej? Tak, teďka vezmu tady ty pavry a zdrhám, aspoň 2 jsem vzal. Ne, to se nestalo, že jo? -6, aha. Jo, tak zkusíme ještě jednou. Dneska nám to nějak nejde, se musím dosáhnout. Vidíte toho Leona? Pojď. Teďka by jsem měl tu spídku. Nice. Počkej, já tady zůstanu. Jo! A zdrhej! Kam jde? Zdrhej! Ne. Ty vogo! Proč já bych zdrhala tam? Doprava, jako nahoru, doleva. No tak by to přežila. Já nevím, co jsi zkoušela. Kamo, já mám úplně blbý teammatey. Kašlu na ně. Protože oni pořád ubírají. Tak jo. Neumím zrkem. Na něho gadget. No, mám na něho gadget. Tak, teďka. Počkej, měl jsem jít na střed, já jsem blbý. Já jsem si teďka něco kontroloval. Jako na sluchátek. Pravo jsou teďka nový. Pojď, zabiju ho, nezabiju. Já se bojím, že bude někde tady. Dobrý, on je tam. Nice, jsem mrtvej. Nice. Čekám, tady chvilku počkám. Budu chvilku kempit, teďka půjdu tam. Trej! Tak umře, aha. No, dali na 1 ránu. Když se bral sakra 10 pavrů. Já jsem blbec. Dobrý. Zdrej! Máš ultimátku. Drej! Ona udala na 1 ránu. Lidi, mě to dneska nejde. To bude za tu leva, jo. Jo, tak dal to. A dáme třeba toho, jak se jmenuje, no, Dynamite. Pojď, šup, teďka to vyhraju. Velkou soustředěný, no, neumím mluvit. Nejdu. Nechápu, proč je nezabila, jaký sakra máme tým, se ani nevšiml. Jo, Sprout. Právě na tuhle mapu je nejlepší. A to sakra házím. Dobrý, já mám tady gadget. Dobrý, jdeme. Kámo, co dělá? To je to. Ne? Kámo. Ne, tak jsme mrtví. Gól. Tak teďka jsem se naštval. Dál 2 na 1.
Takhle se to dělá. Počkejte, automátku. Ne, jsem úplně mimo dal. Já neumím s tím. Co dal jen tak. Tak. Na ultimátku trefím, nikoho netrefím. Mám pořád jako 40 životů? Já jsem jako vlezl do té střelezíka, to je hezky vidět. 2020. Kdy vůbec vymysleli v Brawl Stars? Ne 2018? Teďka fakt nevím. Ne, já jsem nemohl utíkat. No tak jsme mrtví. Sakra. Nevadí. Je, ale aspoň jsme udělali budeme mít bedničku, jo, budeme, a to není bedna. Jako vážně, mi chybí jen dvě ty, jak se tomu říká, tokeny, jo, tokeny, nebo jak se tomu říká, teďka nevím, jsi to zapomněl. Ne, Tara. Teďka to vyhraju. Ne, jo. Tak, trefím někoho, netrefím někoho. Já jsem myslel, že jsem jí zabil. No, teďka jí zabil. Pojď, pím. Yes. Jdeme. Mně to fakt nechodí. Tak. Kamo, mně to dneska nejde. Kamo, co ten pokut dělá? To je úplně jeli to. Jdu. Ne, kam to trefím. A tak jsme mrtví. Kamo, proč to nekupu? Easy. Počkej, my jsme vyhráli. My jsme předtím dali taky gol. To ani nevím. Dobrý. Otevřeme se ty. 28. No a tady bychom to mohli ukončit. Já doufám, že se vám video líbilo a čau.